much. Jsou ale na světě, kromě těchto sraček, i hezké věci. Třeba když se dva lidé potkají, padnou si do oka, zamilují se. Je tady někde Gábina Hejníková? Je tu někde? Gábino! Ahoj, Gábi! Není. Jednou, tak pozvali na Davida. Davide, pojď k nám. Vem si boty. To je odvážný malý muž. Dovolte malou vsuvku, to je velice důležitý. David chtěl něco vám, potažmo Gábině, říct. Ahoj Gábi, tak pojď za mnou. Gábi, nebudeme to tady protahovat, protože nemáme moc času. Milujte. Dámy a pánové, hvězdy dnešního večera. Nevím, jestli jste slyšeli odpověď, ale řekla ano. Hodně štěstí. Máme takovou zamilovanou píseň, tak to je děti pro vás. Doufám, že nás pozvete na svatbu. Na darmo.